Měli jsme jet normálně už domů dneska, ale vzhledem k tomu, že jsme si všimli, že kina jsou vyprodaný, za co jsme strašně rádi, a hlavně vyprodaný kino v Trnavě, což je město Atelier Vega, tak jsme se rozhodli, že přijdeme překvapit fanoušky a diváky v kině, přímo s Atelou. Tento pán je ředitel, to je velmi vážný člověk, to je ředitel tady kina a přilehlýho obchodního domu. Dobrý večer. Strašně rád, že jste dorazili do kina na film Attila. Jsem jenom člověk, který měl odmala sen, že natočí nějaký film. Nejsem ani filmař, nemám ani žádný filmový vzdělání, ale potkal jsem jednoho člověka, ten se jmenuje Attila Meg, člověk, který prostě žije úplně jiným stylem života. A přišlo mi to tak líto to dát ven, jenom na promo medailonek, že jsem mu říkal, že bychom mohli natočit film. Zavolal jsem mu hned z auta, on mi odpověděl klasicky s jeho humorem, bráško, to bych vele chcel. Zastavili jsme, řekl jsem podmínky, říkal a povedal jeho oblíbené slovo dohoda. Tak jsem rád, že mezi nás můžu pozvat člověka, který nejen, že to je světový šampion Bellatoru, ale je to hlavně velký člověk, velký šampion s úžasným charakterem. Dámy a pánové, prosím velký potlesk. Attila Pumukli, ven! Dobrý večer, fajn. Je to velká čest pre mňa, že mám vlastný film. To napísal vlastne sám môj život. Mal som sen a išiel som po tej ceste stále a proste keď bola tá cesta veľmi ťažká, tak som sa stále vedel zobudiť, prebrať sa z toho a ísť ďalej. Takže to je film viac menej nielen pre tých fanúšikov MMA alebo bojových športov, ale príbeh taký, že nejaký motivačný, že vlastne takisto jak v živote, že tá cesta nejde len stále rovno, ale sú tam tie pády a človek, keď chce niečo dosiahnuť v živote, tak môže dosiahnuť, len musí sa z toho prebrať a nezostať tam na jednom mieste, keď zostane dole, tak neostať tam proste aj za tým svojimi cieľmi a s nami.